Čau, já jsem Adam a vítám tě u dalšího dílu WhatsApp Food Shop. Tenhle týden probíhá akce Fashion Deal, která je v Bratislavě a dneska bude oficiální afterparty u nás na prodejně. Budeme tam launchovat kolekci se značkou Junou a s Martinem Lukáčem. Vystoupí tam Rytmus, takže bys tam měl určitě dorazit. Já dotočím tohle video a jedu tam taky. A dneska je den dětí, ale my ho oslavíme až zítra a oslavíme to stylově s kolekcí Vans x Peanuts, kde vlastně bude x dětských modelů a my to budeme releaseovat v Praze na prodejně, bude tam takový menší candy bar celý den a tyhle boty se dostanou i online. Dneska Nike také releaseuje Flyknitový racery, který nesou přes dívku Be True a podporují vlastně homosexuální komunitu. My je budeme mít taky a dneska je koupíš online. Cinzia Aria, což je hodně limitovaná a prémiová italská značka, přišla s novou kolekcí. Ty boty jsou sice dražší, ale za tu kvalitu, co dostanete, se to určitě vyplatí. Na e-shopu máme novou značku, jmenuje se Retro Super Future. Je to vlastně italská značka, vyrábějí brejle, všechno je to handmade. Polovina z nich už je vyprodaná, tak bys to měl možná taky zkontrolovat. Už je tady letní počasí a s tím přicházejí i nový letní kolekce od většiny značek, takže značky jako Stussy, Undefeated, The Hundreds, Polar, Rip and Dip, všechno to najdeš na e-shopu a v průběhu tady těch týdnů tam bude přibývat spoustu nových věcí. No a na tuhle sobotu máme pouze jeden zajímavý release, bude to vlastně Adidas Consortium, což znamená, že to bude v Česku a na Slovensku pouze u nás. Budou to Equipmenty 9316 ve dvou barevných provedení a bude to ve spolupráci s Avenue. Tyhle boty koupíš online v Praze i v Bratislavě. No a my se vidíme zase za týden a mějte se, čau.